to prostě nezvládám. Už prostě nezvládám ty komentáře typu seš muslim, seš terorista, a fusy máš tak. Už je toho prostě na mě moc, už je to takový, že prostě moje srdíčko zevnitř už to prostě nedává vůbec. Nahned nezvládá, nedává. A tak jsem se rozhodl, že už je na čase se na to vykašlat, je na čase vykašlat se tady na nějakýho Péťu TV a posunout se dál se svým životem, jít dělat něco prospěšnějšího, vypadat líp, být hubenější a prospěšnější pro společnost. A proto si myslím, že se teď přesuneme někam, kde se sebou budeme moct něco udělat prostě, kde se sebou něco udělám, kdy se prostě posunu dál. Takže se v pohodlně, chytněte za kouličky, připravte se a jdeme na to. Jo, jinak ještě upozorním, že bude to audio o něco nekvalitnější, protože sorry, budu točit na mikrofon z kamery, protože normálně nahrávám tady na USBčkový mikrofon, který sebou fakt tát nebudu, takže držte si kouličky, jdeme na to. Já vás tady vítám ve svém profesionálním holičském studiu, které bylo navrženo přímo pro potřeby točení tohoto videa. V hlavních rolích dnešního videa bude žiletka od nejmenované značky, protože mi nezaplatili. Holící Vláďova pěna nejmenované značky, protože mi zase nezaplatili. A holící strojek opět nejmenované značky, protože mi ty kurvy nezaplatili. Jinak vy si asi říkáte, Petře, jak teda budeš vypadat? Rozhodl jsem se, po dlouhém dumání, přemýšlení a rozmýšlení, jak to teda kurva vůbec udělám, že se voholím na svůj vzor Pabla Escobara. Budeme používat narkos verzi Pabla Escobara, protože normální Pablo Escobar je pořád člověk a někdo by mohl přijít a podříznout mě za to, že si z něj dělám prdel. Takže narkos Pablo Escobar bude Petr dneska. Jdu sehnat nějakou tašku, do které budu házet bordel potom. Protože jsem si pod sebe chtěl dát takový jako roztrhnoucí pytel od odpadku. Bohužel nevím, kam ty pytle zmizely. Takže to budu se chytat do ruky a při nejhorším tady vysát. Takže, abych řekl, jak to bude vypadat. Budu mít pejzy, necháme je někam posem, plus minus. A knireček jako správný Pablo. Takže se posaďte pohodlně a let's go guys. Kde začneme? Trošku takhle upravím kameru. OK, tak budu vysávat. Teďkon vlastně jenom zkracuju ten svůj fus. A tohle budu házet na zem a pak tady vysaju. Musíme to zkrátit, protože žiletku bych to stejně nedal. Já si možná budu na sebe koukat takhle v odrazu toho. Ty vole, ze mě to lítá. Ale už to mizí ty fousy pomalu. Au, už to pomalu, ale jistě mizí. Hele. Jednu stranu už máme skoro ready, nesmím se dotknout knírku, knírek musí zůstat takový, jaký je, protože bez knírku by to prostě kurva nebylo ono. Uvidíme, to nebylo bude vůbec, ale já si myslím, že dobrý, já si myslím, že bez problému to do těch 10 minut dám. Tak, jednu půlku máme skoro ready, ještě tady oholím tu druhou. Takhlenc. Tak. První část máme za sebou. Teďko musím sundat ten nástavec. A musím si určit, jak ty pejzy chci mít. A chci mít někam jako tady, aby končily nějak tady pod tím, OK. Takhle to tady naznačím. Tak, takhle nějak budou končit pejzy. Ty kokot, už to vypadá vtipně. Tak, naznačím to i na druhé straně, snad to nějak trefím. No dobrý, mám i na druhé straně naznačený. A teď už jenom bez nástavce voholím tady ten zbytek. Pak ještě trošku vytrimujem ty pejzy, aby prostě byly takový jako správný pejzovatý. Píčo, no tak tady budu vysávat jak nikdo. Ty mám úplně suchou tu kůži pod těma fousama. Budu muset začít používat nějaký kondicionér na to. A když tady ty mě dokumentu, jestli existuje něco na fousy. Už to začíná vypadat mega vtipně. Tak, hele, už se blížím do finiše, co se týče i toho spodku. To pak vezmu normálně žiletkou. A teďkon, jak ty pejzy chci je mít jakoby tadyhle z toho jenom dám takhle pryč. Myslím si, že takhle by to mohlo být docela dobrý. A ještě na druhé straně ty pejzíky jako skropnem. Tak, co vy na to hoší? Myslíte, že jsou akorát? Možná ještě o kousek posunu. Jakoby, aby byly přesně s ušním lalůčkem. Myslím si, že takhle dobrý. Myslím si, že takhle je to v pohodě. Jinak kdybyste se dělali, už víte, proč nosím fousy, že? Moje druhá brada není vidět. Tak, a teď přijde to nejdůležitější. Nejdůležitější věc dnešního večera, a to je rozbalení žiletek. Koupil jsem jich 8 z neznámého důvodu, přestože potřebuji jenom jednu. A teď tohle z toho, já jsem se jako žiletkou neholil. Jsem se žiletkou neholil třeba jako rok teďkon. Hele, takže vezmeme to tady, tak ať si prostě neojedu i ty fousíčky, co prostě nechci bojet. Proto tady mám i ten ručník, abych si to potom do toho mohl utřít. Ručník kopacem, stejně půjde do pračky, tak je to jedno. Takhle si to teďkon tady vyholíme. No bude to teda podle mě asi jako mega prdel, protože jestli se pořežu, tak je to kvůli vyuzoši. Ty a zatím jsem se neříz. Ty kuku. Je to fakt nepříjemný po takhle dlouhý době to holit. Za první tady je nějaká vole stará ponožka.
koši, tak to prostě tím otřu. Co se může stát? Uj, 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 uj. Do it for the views, guys. Dám to pro vás. Tady mám pocit, že jsem si asi dost řízbeďar právě. Ale to je jedno, to je jedno. Není to důležité. Vteřinku, opláchnu tady v koupelně opláchnu. Dobrý, máme opláchnuto. Jsme zpátky v našem studiu. Tak, takhle. Bum, bum, bum. Už se blížíme do finále. Vždycky na krku, si pamatuju ještě do vás, když jsem se normálně holil. Vždycky na krku jsem se bál nejvíc a tam budeme se chodit oplachovat. Tam je bordel jak kráva v té koupelně. Takže vám to nechci ukazovat. Ale prostě musím to tam jít občas opláchnout, protože jak mám ty krátký, tvrdý fousy, tak to prostě fouk hodně zasekává. Takže. A teď jdeme na tady tu spodní část. Na tu moji chloubu, co jsem mýval. Ty vole, dramaticky. Wow. Tak jo. Znova to jdu opláchnout a myslím si, že už jsme dost jako v konci. Že už se blížíme do velkého finále. Tak, já si myslím, že už dobrý, že už jako jsme ready, že jsme ready na to si setřít ksicht, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Ladies, co si o tom myslíte? Tady jsem si rozříz ten beďar, no to je asi úplně jedno. Schválně teďkon. Mám půjdu natočit, Vláďovu první reakci, že live jeden virál. Podepnu vás, jdem se podívat a zeptat Vládě, co si o tom myslí. Co si o to myslíš, mistře? Kámo, to je hrozný. Dobrý, ne? Kámo, to je píče. Tak teď to musí odstěhovat, no. Kámo, co to je? Co si o to myslíš, jo? Co si o to myslíš, Vláďos? Kámo, nevím, malý kozadí do píči, vole. Co to je? Kámo, to je fakt hrozný, jak se cítíš? Jako Pablo Escobar. Odejdi, já tě nechci. Máš tu vysavač, já musím vysát, protože jsem nenašel pytle, tak tam musím povyluxovat. Jo, je tam. Tak já jdu, čau. No, to by bylo asi k dnešnímu videu úplně všechno. Já děkuju všem, co se na tohle video koukli, wow, bacha softbox. A napište mi do komentu, co si myslíte o mém novém fúsu. Jsem se vám do píče, pak depil. Já se s váma teda loučím, mějte se zatím krásně a uvidíme se zítra u dalšího videa jako Pablo fucking Escobar.